Je to takové zpestření mezi Vánocemi, ale nejenom. Naše mládež si připravila pro vás divadlo a to je vzácné, protože často se říká, ach, kdo ví, jaká ta budoucnost bude, tak pokud bude mládež, která bude dělat i pro starší, tak bude dobrá budoucnost, nebojme se jí. Já jenom trošku technických věcí, bude to takové interaktivní. I z vaší strany zapojte se do zpěvu, bude několik scén, konkrétně 5, a mezi tím, abychom to stihli, protože tu nemáme jakousi oponu a tak dále, abychom všechno stihli, přemístit a tak dále, tak si zaspíváme koledu. Má to, myslím si, že Hra na spát není nejdelší a po ní vás zveme, neutíkejte, tam bude i svářák, bude i něco sladkého, kafe, prostě kdo urve, ten má, a kdo ne, tak nemá. No a ještě jsem něco zapolil, a ten zpěv, kdybyste potřebovali, tak myslím, že pár zpěvníků se rozdalo. Tak to je asi všecko. Přeji vám krásnou chvíli strávenou s mladými. Já moc obdivuju Taňu, ona přišla a představte si, uchoju bolí, ale přišla, chce slyšet. To je známka ženy, dobré ženy. Teda. Sukrat, Mario. Sukrat! Králi, ale! Sukrat!
No to je pravda. No. To je pravda. Ono křičí. No křičí, zve, hruza, no. A přece, jestli byli chytří, tak se budou tím dostat za hranice. To dá rozum. To je pravda. No. A přece půjdou tam, kde je teplo a kde není zima. To je bož. No. To je bož. No. A kde by tak mohli být? Já už to mám, už to mám, už to mám. Ale abys to neměl tak jednoduché patent, tak ti dám nápovědu. Co to je? Co ti to připomíná? No. No? No. No. No, kdyby tady pod to se něco našlo, no, tak to je měšec na peníze. No co, blbče, blbče, jeden. Měšec na peníze si normální. Kde už si něco takového viděl? No. No. Jednoduše, zapoj mozek. No. No. Já už to mám. To ti připomíná králí dopravní značku krava. Ty si ale nešubě. Otočno! Jak? Tak! Co ti tam připomíná? To jsou přece pyramidy. Jo. Pyramidy. No. A pyramidy jsou kde? No. No. Kde jsou? Tam někde. Ne tam. V Egyptě přece. V Egyptě. Jinak ti dám přehodit lhu, okamžitě, ale to ti říkám, inkognito. To, co? Inkognito. Jo, to jsem měl včera klečet. Ne, ti hlavoskopová, inkognito znamená utajení, nechceme přece riskovat válku s mizí, víš? Jo, králi, ty jsteš hlava, to je něco, tak já už. Takhle malý kousíček jsem byl od toho, aby to zase znovu nakoupil do zadu. Ojej.
házený. Jo, popovídám si s mou manželkou Sárou, jak bylo na trhu, kolik zase vydělala těch zlatářských penízků, kolik budu mít zase v kapse. A já se těším, jestli dožiju, až zase nějakou tu štýpnu herovi.
ale zastavím těžkou práci. Ten můj brat se nekoupu nebrá, ale já si nestěžuju. Představte si, co mi teď řeknu. Byli jste spolu sami a já jsem dorosla, kdybych umřela, tak se tady bude, snížíš svůj maminko a půjdu spolu rukou do sebe. A víte, co mi na to říká? Dobře neteretuji, ale uvědom si, že z toho tvého pohřbu nebudu mít žádnou radost. Jak mi tohle může říct, to není jako ty Josefe, tak stál na tý stěně, jen se podívejte na tým břišáku. Ale vedle toho je Josef výborný táta. Staral se o nás Ježíškem jako o vlastní. Aha, tak jestli tomu správně rozumím. Nesnažil se tomu porozumět, drahý příteli. Já sám jsem s tím měl velký problém. Ale přece tady nebudeme sedět jen tak na suchu. Pojďme se napít něčeho dobrého. Moje řeč, Josef, přinesl jsem trochu sakary. Je to náš národní nápoj. To nejlepší pivo, které jsi ty pil, jo. Tak prostě ještě nepil Rohana. To bude na zlíku. Ale to Talíře, nabíračky, lžičky. Bábo, bábo, na
fajou šéfové. Tak to je ale výborný nápad. My budeme makat jako šéfové a budeme zarábět tvrdý lové. Se mi líbí, kámo, jsi porec. No tak to nevím zkusit. Tak běžte, běžte. Ej, ty člověče. Slyšeli jsme, že jsi Josef a že jsi tesař. Nepotřebuješ někoho k sobě? Synci, vás mi sesílá samo nebe. Aha. No víte, že sebe někoho potřebuju. Tak víš co, ty si jen jsme tady tady. Kripoty, děvíky, všechny pleště. Ty mi přinesne řebík a ty mi to se jdeme kladisko. No ty si jen tu menší větu. A kdo si mám? Vy jste ale dopadli, že byli dobrý nápad. No tak panové. Tak tady nechtěl dopadnout. To vypadá, že jste povedli na velkou. No ale ty nečtej. Amen. Amen. Amen.
Ježíš v našich těžkostech. Prosím, hledni také na nás v této těžké chvíli. Už je čas! Už je čas! Dejte nám to dítě okamžitě! Ne! Ale dělej! To je to dítě? Ano. Není to podvod? Skutečně to je to dítě? Takhle ho! Pojď, dělej! Dělej, Vero! Co se děje? Nikola si stalo se něco. No, tak vem ho, ne, a jdeme. Vero! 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 Ticho! Co se děje? Pojdem ho, a jdeme, ne? Vojáci, běžte pryč! Cože? Co? Kde jsou peníze? Moje bláze, tady to nemá peru! Jdeme! To je skutečně bohužel.